Už mám 3 druhy hovna na podrásce. To znamená nějaké speciální šťastě. Je tu nějaké otvorené kasíno. Měl by si vsadit. Na nohách mám kravské hovno, konské hovno a psí hovno. Tým pádom dneska 23 červená 100% v kasíně padne. 20 000 tenge na to vsadím. Keď vyjde 1,3 milióna. Verím tomu, že to vyjde. Oj. A teda, preplávame to? Môžeme. Môžeme. Ivánku, fandím ti.